Ahoj, vítám vás u dílu ZooFix, kde si vezmu na paškál zoo jednoho z vás. Tím, kdo mi poslal svoji zoo, je uživatel s přezdívkou Cedník, takže my se podíváme na jeho zoo, která se jmenuje... Jak ona se vlastně jmenuje? Jmenuje se Wild Park, takže to bude divočina, no nicméně Cedník mě požádal, abych se mu podíval na zoo, konkrétně na některé z těch jeho novějších výběhů a dal mu nějakou konstruktivní kritiku. No, tak dostane, co chtěl, jak se říká. My bychom si tu zoo trošičku prošli, podívali se na nějaké oblasti nebo výběhy, kde si myslím, že bych mu mohl třeba trochu pomoct, poradit a potom to prostě uděláme. Já už jsem si tu zoo tak trošičku jenom zběžně procházel, je vidět, že ta zoo se nějakým způsobem vyvíjela, tady směrem doprava budou zřejmě výběhy, se kterýma Cedník začínal a pak se pomalu budeme vzdalovat od toho vstupu a budeme mít zajímavější a hezčí výběhy, takže je fajn vidět, že se zlepšuješ. No, nicméně ten začátek tady zůstal hodně nešťastný. Myslím si, že když se na to takhle podívám hnedka z první, jakým způsobem si tady udělal ten vstup, jako by si nepočítal s víc než jedním nebo dvěma výběhama, je to krásný příklad toho, jak vstup nedělat. Takže jednou z věcí, na kterou se určitě podíváme, je tady ten vstup a možná, že tu zoo pak sám ještě předěláš ten vstup, já bych sem chtěl jenom trošičku tady přeorganizovat věci, abych vám ukázal, kterých nešvarů se vyvarovat. Takže to bude první věc, na kterou se podíváme, a sice tady to okolí vstupu. Pojďme dál. Máme tady spoustu docela zajímavých výběhů. Tady je průchozí výběh pro pávy. Tak je vidět, že ty první výběhy, jak jsem říkal, jsou takový trošičku krabicovatější. Klasická bariéra nějakým způsobem kolem. Wow, tady máme hodně želviček. A je vidět, že teda s dekoracema se moc nemažeš a obchody, tak tady používáš ty předpřipravené věci od hry, ale to je v pořádku, ne každého baví stavět obchody, takže my se budeme věnovat spíš těm výběhům, máme tady výběh pro tapíra, vůbec tady tu část zoo asi přeskočíme, já jsem dostal od Cedníka jasný instrukce, že bych se měl podívat spíš na ty novější výběhy, což dává smysl, dáme si nějaký hezký sluníčko, tak když tady budeme pokračovat dál, no tahle plaza, dalo by se na ní zapracovat, řekněme, že kopřiva není úplně tou nejozdobnější květinou vůbec. A tady teda je vidět, že jsi dal práci s kamenama. Je to trošku takový neurovnaný, ale dejme tomu, že to není vůbec špatný. Co se mi teda moc nelíbí, je, jakým způsobem si tady udělal tu vyhlídkovou část. Přitom podívejte se, co tady máme, to je medvěd ušatý, tajvanský, ano, medvěd ušatý a má tady krásnou vyhlídku na spaní a myslím si, že sem často asi chodí. Takže myslím si, že tohle je jedna z věcí, které bychom mohli napravit a trošičku to tady nějakým způsobem zútulnit kolem té vyhlídky na toho medvěda, trošičku to líp podepřít, udělat to nějakým způsobem zajímavější, to sklo je tam takový hodně halabala, takže myslím si, že tady bychom mohli pomoct na medvědovi, když se podívám do toho výběhu, je, tady nám běhá krásný medvídě, wow, makej, tak, ten výběh se mi docela líbí, musím říct, tady, pojďme se na to podívat trošku z vejšky, tak, a tady si docela pohrál s nějakým tím lezením, takže proč ne, do toho ti šahat nebudu, máme tady vodu, máme tady docela hezkou aj vyhlídkovou zatáčku a vůbec, takže to se mi líbí, tady nemám nějaký extra výhrady, tady máme ten vyhlídkový bod podobně, ne úplně uspokojivý, ale je to přeci jenom trošku lepší, protože to sklo tam je rovný, ale tady bych schoval určitě tyhle ty tyče a ten spodek, takže a ta cedule tady teda, ta tam taky není úplně nejkrásnější. Dobře, takže podíváme se na ty skalní vyhlídky nebo ty zemní vyhlídky na toho medvěda, takže to bude druhá věc, na kterou se podíváme a nějakým způsobem si ji spolu opravíme. Pojďme se podívat dál, máme tady plavba se slony, tady ty záchody, tak navíc tady ti ty kameny zasahujou, takže i na tohle bychom se podívali, tady to bude hodně jednoduchý, jenom ukážu takový trik, jak ty záchody aspoň trochu schovat. Hezká cedule, to se mi líbí, a s mostem a máme tady plavbu kolem slonů,
Tak to je zajímavé, to jsem ještě neviděl, přiznám se. Člověče, ten slon vypadá, že se možná i chystá utéct. Ano, tak tady máme, prosím pěkně, v přímém přenosu útěk slona. Takže možná tip pro tebe, když kontroluješ, jestli ty zvířata můžou utéct, tak je dobrý vlastně si to ještě jednou zkontrolovat ve chvíli, kdy se ti, ano, když se ti narodí mláďata, oni jak jsou menší, tak jo, vidíš přesně ten rozdíl, jo, to mládě ti v klidu uteče, zatímco velký slon je v pohodě. Takže pozor na to, ona ta škvíra se může zdát malá, ale jak tam máš mládě, tak je problém na střeše, nebo v tomhle případě ve vodě. Dobře, hele, slony bychom asi nechali, nechám tě, ať si s tím nějak pohraješ, určitě bude potřeba tady zřejmě zvýšit trošku ty kameny. Pojďme se podívat dál na některé zajímavé výběhy. Máme tady gaviály, hezké, hezké. Tak, co tu máme? Máme tady pláž gaviálí, tady je teda spousta písku, nevadí to těm gaviálům? Hele, to je slatej fešák. Oni mají rádi hodně písku, takže jim to ku podivu nevadí. Je zajímavý, že já tady vidím jenom samej písek, že se jim tam počítá i půda. Kde je ta půda? Podíváme se na schůdnou plochu. Aha, ona se jim asi počítá tady ta pod kamenama, jasně. Dobře, dobře, takže tohle to si myslím, že je moc pěkný, to se mi líbí, tady ta písečná pláž, možná bych ji udělal, že trošku tady to okamenování bychom trošičku možná zlepšili, aby měli třeba tady přístup do vody, i když ty jsi jim tady udělal takovejhle, jak to ponton, nebo jak bych to nazval, to není špatný, ale vidím, že trošku bojuješ s cestama. Tady máš i nějaký hrb trošku a tenhle ten plot je takovej celý nezarovnaný, docela brutálně. Takže na to bychom se taky podívali, ani tady ty edukační tabule se mi moc nelíbí, navíc to, člověče, momento, uno momento, jo, tady ti to zasahuje do toho dřeva, tady je to nějaký nakřivo, takže možná trošku věnovat pozornost těm detailům, ono to dělá fakt hodně. Takže podíváme se trošku tady na tu vyhlídku na gaviály a vypadá to, že můžeme jít i dolů, takže proč ne? Wow, člověče, tady se ti možná. No je to těsný, ale třeba basketbalový tým by asi neprošel bez toho, aniž by si urazil hlavu. Tak, ale nevadí, pojďme se podívat na. Oh, tak pozor, podvodní vyhlídka je moc hezká. Moc hezká, máme tady nějakýho gaviála a tady plave. Tak ta je fajn, ta se mi líbí. Možná trošku zase ty detaily podívej tady trošku dojet. Tady myslím si, že vím, v čem je problém, takže to si taky ukážeme, takže se podíváme na vyhlídku pro gaviály. A tady máme i nějaký jako zbytky lodi, no proč ne, proč ne, a tady to ti nějak plave ve vzduchu. Takže spíš detaily u gaviálů. No a pak bychom se ještě podívali, tady někde vzadu jsem viděl, jo. Tak a poslední, na co se podíváme, tak máme tady výběh pro pandu červenou. Myslím si, že tady by to určitě zasloužilo nějaký pěkný cedule. Není vůbec poznat, že se tady jedná o pandu červenou. I ty edukační tabule, tady jedna je, ale není toho moc vidět, ale musím říct, že se mi moc líbí ten výběh, jak je udělaný, jakým způsobem jsou tady ty lezecí plošiny udělané na těch stromech, takže to si myslím, aj klády tady pěkný, pěkný. Možná bych si tady ještě trošku pohrál s malovátkem, je to taková jednolitá barevná hmota, jo, ta zem, takže určitě se tady taky najde něco k vylepšení a mě by zajímalo, jak jsme na tom tady se schůdnou plochou. No, spoustu lezení, a teď jsem si to zmizel, a už, spoustu lezení pro pandu, tak to je fajn. A tenhle ten most, hele člověče, tady ti možná budou utíkat po těch lanech, ukáž. Ten most je pěkný, i když zase ty detaily tady nám trošku ujíždějí, takže no, to je stejný problém jako u těch gaviálů, takže ukážu, v čem je problém, myslím si, že to bude jednoduchý. A tady bych spravil tyhle ty úchyty tady vypadají fakt pěkně, jo, ale mám takový strach, že ti tam bude ta panda utíkat, takže tady bych udělal drobnou změnu a vyměnil to jenom za pilony a potom samozřejmě ta cesta tady. Ta cesta nám dělá problémy, cedníku, tak nevadí, taky pomůžu tady s cestou, takže to bude poslední, na co se podíváme, tady to okolí té
toho výběhu pro Pandu Červenou, kterýž to moc hezký výběh, ale to zapojení do té zoo teda a do té cesty, tak to nám trošičku tady hapruje. Tak jo, takže máme toho spoustu co dělat a já se jako první vrhnu na předělání vchodu. Jak jsem slíbil, ukážem si, jak to udělat trošku líp. Tak tedy ten vchod. Myslím, že tady byly porušeny snad a všechny doporučení, které já bych člověku, který dělá vchod do zoo, dal. Možná to nějak způsobila tvoje neskušenost, nebo prostě si jenom nepočítal s tím, že se tu ty lidi tak budou hromadit, no ale přesně to se děje. Lidi chtějí jít odsud sem, do zoo, ven ze zoo a do toho se jim tady motají fronty od krámků, lidi, kteří se dívají do výběhu, lidi, kteří svačí u tady těch laviček, takže dohromady tomu chybí totálně průchodnost, takže já bych udělal pár změn a ukázal by sem, jak to jde vyřešit lépe. Podívejte se na tu změnu, jak se to tady nádherně uvolnilo, ještě to není ideální, tady nám lidi stojí a koukají nám tady do stromů místo na velbloudy, ale za to, že jsou lidi trubky, nemůžu, tak hledá ještě tady zkusit vystavit nějaké stromy, aby jsme je odslonili, ale to hlavní se podařilo, takže prosím vás, hlavně u vchodu to platí, nestavte ty obchody hned k cestě, odstrčte od té cesty trošku dál, jako jsem to udělal tady já, aby ta fronta vám tam nezavázela a snažte se ideálně třeba nějakou tu malou oblast, když ji chcete mít u vchodu, není problém, odstrčte ji od té hlavní cesty tak, aby ten proud lidí, který teda nějakým způsobem proudí k těm výběhům, mohl tady třeba nerušeně chodit, kdo bude chtít do obchůdku, skočí si sem, kdo bude chtít na lavičku, skočí si sem v podstatě a tady jsem vzal takovou střechu, tam jsem pod to šoupnul nějaký ty automaty a celý je to trošičku bokem, takže kdo tam chce jít, musí se jít z té hlavní cesty a neblokuje to ostatním a to též by pak platilo pro výběhy, které jsou blízko té hlavní cesty, takže já jsem místo toho, aby lidi se dívali přímo z té hlavní cesty do toho výběhu tady velbloudu, tak jsem jim tady udělal takovou malou vyhlídkovou cestičku, oni si sejdou z té hlavní, neblokujou to tam, nepřekáží a hlavně prosím vás u toho vchodu hodně široký to udělejte, tady by se nám zešlo těch vchodů víc, ale s tím teda nic moc neudělám. Jak už si to tady mistr Cedník nahustil na ten začátek, takže holce mu tam lidi zhlukujou, ale jinak je to tady konečně volné a průchozí a myslím si, že to prokouklo. Ono se nám víc aspoň těch lidí dostane dál do těch zadnějších výběhů. Vidíte, tady je vlastně ten stejný problém. Tady je takový bottleneck, v podstatě dno, hrdlo láhve, kdy ty lidi tady nemůžou pořádně procházet. Lidi chodí sem do toho výběhu, tady k tomu stojí u té cesty. Takže vidíte, že tady je zase trošičku problém a chtělo by to s tím něco udělat. Tak tedy vyhlídka k medvědovi. Aha, určitě tady autor chtěl dát tady ten menší tryskající, bublající a fontánku doprostřed. A to jde udělat jednoduše, vy když si totiž vyberete nějaký daný předmět, jako třeba v tomhle tom fontánka a zmáčknete Ctrl X, to znamená, chcete ho kopírovat a zároveň tam mít ty šipky, tak vy můžete ten předmět, který kopírujete, v tom případě je to tady ta fontána, já si to jenom zastavím možná tak, tak vy ho můžete v tu chvíli změnit, nicméně on vám zůstane na těch osách, které tady mám, to znamená uprostřed, takže já si to změním na šplíchání vody, dáme si tryskání fontány, hele, klidně velké a teď to tam, aha, tak si to zase pustím, a teď to tam zase nasunu zpátky, tak aby to bylo té správné výšce, máme to moc vysoko, tak a klikneme a máme to uprostřed, prosím vás pěkně, máme to uprostřed, takže velice, velice jednoduché a já myslím, že bychom si tohle mohli klidně udělat i naživo, ať nějaké to stavění tady máme. A v podstatě, co jsem tady chtěl, přijde mi, že to celé nějak moc vyčnívá. To je jedna věc, takže zkusíme tady ty neurovnané kameny trošičku zanořit dovnitř. A celé to tak nějak visí divně ve vzduchu a máme tady i dost divné to,
jak to sklo tady je, takže my bychom si mohli klidně, jaké tady máme kameny, to je asi mírný pás, je to tak. Takže a teď už to opravdu pauznu a myslím si, že by stálo za to tady ještě nějak podepřít těma kamenama mírnýho pásu a zároveň by nám to umožnilo schovat ty předěly toho skla. Takže já si tam dám třeba takhle tady ty kameny několik, trošku si je nakloníme a zamotáme do sebe, natočíme, tak a to nám schová a rozbije ten fakt, že to tady vyčnívalo a spadlo by to. A druhá věc je, že ty okna my si můžeme nějakým způsobem obklopit, aby to nepůsobilo tak, že vlastně to sklo je zabořené do hlíny, což působí dost divně. A my můžeme, protože máme ty kameny mírného pásu, my na to můžeme výborně navázat tady těma kamenama podpůrnejma. Takže dáme si mezerník, znamená, že chceme připnout to k úhlu, aby se nám to pěkně o 90 stupňů otáčelo. A teď si tam dáme takhle kameny dolů. Šup jeden, druhý. Můžeme to sjednotit do jedné scenérie, tak se nám s tím bude líp pracovat. A i nahoru si myslím, že bychom to klidně mohli dát. Jo, mohli. Mohli bychom udělat vlastně takový kamenný okno, tak, který nám tady, myslím si, že bude vypadat hodně dobře. Jo, myslím si, že to vypadá hodně dobře. Tak, to samé bychom udělali teda tady pro tuhleto okno. Jeden, dva, zase to vezmu, hodím nahoru, tak a ještě jeden schodím takhle do strany. Těch 90 stupňů bych to chtěl, takže si to tam zase dáme zarovnat, tak. No vidá, myslím si, že to je mnohem, mnohem lepší, že to krásně splyne s těma kamenama a tady doprostřed by sem dal nějakou ceduli výraznou, takže co nám to nabídne na medvěda, máme tu něco, co by nám nějakým způsobem, že jo, když sem přijdete vlastně, tady podívejte se, tady je ta ošklivá cedule Asie, tu pak dáme pryč a když sem vlastně přijdete, tak tady mi nějak jako chybí nějaká hezká cedule, nějaký poutaž, který by jasně říkal, člověče, tady je medvěd, pojď se sem podívat, hele, takhle, tenhle medvěd tady vypadá, bude vypadat úplně nejlíp a mohli bychom mu klidně dát pod nohy nějaký ty kameny, takže už to nebude o medvědovi, teď to bude o kamenech, takže budeme, tak to je ono, budeme to dál tady na tom pracovat a protože je to teda kovovej medvěd na kamenem pozadí, popředí, tak je to dost nevýrazný, takže bych mu ze záda dal něco barevného, co nás upoutá, takže myslím si, že bychom mohli tam dát nějaký tady ty tvary, jo, to je moc velké, možná tenhle. Jo, to je ono. Tak, dáme tomu nějakou hezkou barvu, třeba žlutou, tady máme, jo, to je dobrý, hele, to bude skvělej poutač. Tak, a ještě nějakou ceduli, že jo, chceme, co tam máme, medvěda tajvanskýho, jestli se nepletu, vlastní značky, stále značky na zeď, co bychom tam dali, tuhle. Tak, napíšeme tam medvěd, dáme černý text na bílým, jo, to je v pohodě, medvěd a dáme si malajský. Tak, medvěd malajský, no. Ale dejme tomu, jinak finta, když chcete zmenšit písmo, tak stačí dát před něj a za něj mezery. Tady nám to nefunguje. Čekej. Aha. Tady nám to k podivu nějak nechce fungovat. Ale jo, nezmenšilo se to. Zvláštní. Co se stalo? Co jsem to zmáčkl? Ještě jednou zpátky. No dobře, tak tady nám to nějak nefunguje, nevadí, nebudeme se s tím teď zabývat a ještě to obklopíme nějakým kusem dřeva, ať to nevypadá tak zvláštně, co bychom tam dali. Tohle ten nosník si myslím, že jo, ten bude fungovat úplně skvěle. Tím to tady takhle obklopíme.
Tak jeden, druhou stranu dáme druhý a možná trochu zelený přírody. Nemám tady takovou tu kytku plazivou někde. A tady, to je ono. To je přesně to, co potřebuju. Takhle to dám za něho. Super. Jo, a máme, myslím si, hezký poutač k medvědovi malajskému. Samozřejmě potom nesmíme zapomenout na vzdělávací tabuli. Tu bychom si dali sem někam tak. Za ní položíme nějaký kus dřeva. Máme nějaký kus dřeva. Tady někde je takový ten čínský, dobrý tady. A východní Asie nebarvené dřevo, ano. Zanořit, tak. Výborně. Medvěd, ušatý tajvanský, ne malajský, říkal jsem malajský? Možná jsem řekl malajský, ale myslel jsem tajvanský, tak. Samozřejmě, vy jste to pochopili. No, nevypadá to mnohem líp, škoda, že na to nemůžeme zasvítit sluníčkem, jenom takhle. Ale myslím si, že teďka ta vyhlídka vypadá mnohem líp a nechám už teda na cedníkovi, aby si to samý udělal tady. A nějakým způsobem si to úplně stejně okamenoval a vylepšil. A my se posuneme k dalšímu výběhu. U Gaviála jsme u Gaviála. A tady jsme si říkali, že bychom něco mohli udělat s tou vyhlídkou. A vlastně to bude velice jednoduchý. Podívejte se, ten plot tady nelícuje. Vyhoďme ho pryč. A místo toho použijte, nebojte se používat, když vlastně máte tu cestu křivou, tak ono vám to nebude dost dobře fungovat. A není nic jednoduššího, než použít ty ploty, které jsou nativní u těch cest. A tady ten skůdek by si možná mohl spravit, ale já tě ho tam nechám, protože se mi s tím nechce crcat. Ale někdy místo těch opravdu plotů, jako cení se snaha, to určitě jo, ale když máte tu cestu zatočenou, jo, tak ty ploty budou vždycky vypadat líp, když tam necháte ty, které už tam jsou. Jinak tady by jsem nějakým způsobem zase podepřel tu televizi, protože ona, když tam jenom takhle plácná na tom dřevu, tak to může vypadat hodně zvláštně, takže není úplně špatný pod to podložit třeba takhle nějaký dřevo. Jedna, dvě. A když to pak chcete, dal jsem ho tam, asi jsem ho tam nedal. Tak, když to pak chcete znovu použít, tak přes I vyberete všechny tady ty předměty s tou cedulí. No tak, co je? Tak, jeden, dva, všechny je vyberu, dám si tady sloučit do scenérie, tak, a teďka, když já si to třeba posunu nahoru, tak já to můžu, tohleto můžu popravdě řečeno vyhodit. Wow, tady toho je, pěkný binec. Nechci ani jedno z toho. No možná ty kameny. Sakryš, nejde to vybrat. Nejde to vybrat. Tak já to tam nechám, ale kdybych chtěl tohle to kopírovat, tak teď, jelikož to mám v jedné skupině, tak mi stačí dát Ctrl D a můžu to prostě vzít a můžu si to takhle plácnout někam jinam jako skupinu. Takže se mi to vyplatilo. Tu práci, co jsem si s tím dal, tady nám to trošičku plave ve vzduchu. Je to tak? Je to tak. Tak, snadná pomoc. Tak, už je to dobrý. Máme tam gaviála. Takže podívejte se, myslím, že teď to vypadá mnohem líp a přitom to bylo tak jednoduchý. Tuhle ceduli jsem viděl, že je nakřivo. Je nakřivo. Zajímavý detail. Nevím, jestli to je úmyslně nebo ne. Já to spravím, jinak to je pěkný. Tady ještě kdybys dal ceduli Gavial, tohle to dal na prostředek, člověče. Tak to vlastně nevypadá vůbec špatně. No a co se týče, jo, na to, kolik času si tady strávil s umístěním tady těch klád a potom to máš nakřivo ceduly, to vypadá dost zvláštně a já jsem si říkal, že bych ti ještě spravil tady to. Tak, jo, to je stejný problém jako s tím plotem. Vlastně je to velice jednoduché. Vy, když máte věci nezarovnané do roviny, a vyberete jich víc najednou, tak ve chvíli, kdy je posouváte, tak se vám může stát, že to bude lehce nezarovnaný. Ve chvíli, kdy posouváte nahoru, tak by to problém být neměl, ale já už vím, kde si to ukážeme. Tady ti to jenom takhle narychlo spravím. My si to ukážeme u té pandy, protože Gaviála už opustíme. A ukážeme si to u té pandy, kde je přesně stejný problém, podívejte se. Tady nám nelícuje to oplocení toho přechodu a
Je to tak, že když já tohleto odmažu, ty to pravděpodobně kopíruješ jako skupinu, ano, máte to jako skupinu, která má dva předměty, to jsou vlastně dva ploty, jeden plot, druhý plot. Pokud já to budu kopírovat jako skupinu, znamená jenom na to jednou kliknu, ono mi to označí skupinu, to má dva objekty, já dám Ctrl X, tak ono to teďka nebude posouvat podle osy těch původních předmětů, ale vidíte, že mě to posouvá šikmo. Já si to můžu přepnout ještě na světovou osu, ale to nám nepomůže, protože on začíná na té světové ose a já když teď budu chtít to nějakým způsobem zarovnat, půjde to dost těžko. Takže v tomhle případě bude jednodušší vlézt do té skupiny, to znamená dvakrát poklepu na nějaký předmět a teďka posunou ty dva předměty jednotlivě. Takže posunu jeden a podívejte, že se mi to posouvá krásně rovnoběžně, takže já posunu jeden a pak vezmu a posunu i ten druhý takhle po jednom. A teďka už to krásně lícuje, tak. No a co my uděláme? My uděláme to, že tady spravíme tu cestu a já se musím popravdě řečeno trošičku podívat, jak je to tady udělaný. Člověče, to je hodně zvláštní a dokonce mi přijde, že je to nějak na šikmo. Takže... No, na tohle se musím napřed podívat a myslím si, že tuhle cestu celou vyhodíme, protože ta nám vůbec nelícuje k tomu. Víte o tom, že můžete zarovnat cestu i k předmětům, nejenom k cestě samotný. Pokud já si dám zarovnat, tak já můžu samozřejmě zarovnat ke kusu cesty, který je pokud možno rovnej, takže já můžu třeba si vzít tady ten kus té cesty a teď můžu to zarovnat k tomu, samozřejmě ano, to můžu, ale já můžu stejně tak zarovnat cestu k nějakému předmětu, který má svoji vlastní mřížku, takže já když vyhodím tuhletu příšeru tady, tak já můžu zarovnat cestu a získat mřížku z téhleté skupiny, znamená z téhleté cesty a teď přes shift to zvednu a vidíte, že jsem zarovnaný tady k mřížce toho předmětu, takže já si můžu tady udělat krásně cestu, která bude teda vyset ve vzduchu, ale bude krásně rovnoběžná s tady tou, s mřížkou tady té skupiny, tady té zdi a bude k ní zarovnaná, takže já když budu, no fakt je to šikmo, čověče, ty si to tady, no jasně, už to vidím, ty jsi to kopíroval, jako tady ten kus věci, takže tady mi cedník připravil docela zajímavý rébus, jak to tady udělat, ale já si myslím, že to nejjednodušší, co můžeme udělat, je všechny tady ty části té ohrádky vyhodit. Tohle taky, to taky, i tohle. A všechny tady ty skupiny takhle vyházet. A v podstatě to udělat jinak a nekopírovat to v tomhle případě jako skupinu, ale ta krásná zeď, kterou si tady udělal, že já zase vlezu do té skupiny, označím všechny ty předměty a protože dělám věci, které jsou hranaté, tak přes Ctrl D já si takhle vezmu toto, skopíruju si to a teď to prostě a jednoduše přes Y otáčím a budu to mít krásně rovnoběžný vůči sobě, bude to krásný čtverec, aniž bych to kopíroval jako skupinu, ale vlastně jako předměty uvnitř té skupiny. A teďka, když si tady trošičku snížím tu zemi, tak můžu pokračovat v té mřížce té cesty a ta krásně se přivine k té zdi a něco podobného bych mohl udělat tady, když tady je to zatočené. Takže já bych možná tady tu cestu rozdělil a tím bych i vlastně rozdělil tu cestu tak, aby neprocházela skrz ten kámen, takže to si uděláme mimo kameru. Inu o 10 let později na témže místě, ale myslím si, že to stálo za to na práce s kameny, pardon, s cestami, je vždycky tak trochu problém, ale myslím si, že teď to vypadá mnohem líp, protože ta cesta nám krásně lícuje s okrajem tady té menší části toho výběhu, zároveň nám cesta neprochází těma kamenama, a jelikož tady je mezi tím díra, takže nám ti hosté nebudou procházet skrze kameny a zároveň až na nějaké drobnosti, které by se ještě chtěly dodělat, tak nám to tady takhle lícuje i okraj téhleté cesty a podívejte se. Ty pandy, jak se nám tady na to vrhají, mě by zajímalo, jestli vlastně oni mají nějakou motivaci chodit na druhou stranu, jestli tam budou vydávat, ale jo, většinou pomáhá dát jim tam nějaký ten předmět obohacení, to je naláká, ale tak tady Xiao Yang se tam vydává tak i tak, já si myslím, že bychom tam mohli ještě zkusit něco přidat,
aby opravdu nám tam na druhou stranu chodila. Podívejte se, že ona přišla sem a jde zase zpátky, takže to asi nebude úplně ideální. Takže my, kdybychom jí tam na druhou stranu dali něco třeba takovou krabici, tak to by byl pro ní možná důvod sejít dolů. Podívejte se, no tak to je paráda. Paráda, to je naprostá paráda, takže ten most funguje skvěle. Takže to samozřejmě zásluha autora zoo, ne moje. No a já jsem mu tady teda jako bonus přidal ceduli z Blossomzoo, která, myslím si, to tady krásně dotvoří, takže máme tady krásnou upoutávku na pandu červenou, jen přijďte, jen přijďte. A když přijdete, tak máme poměrně hezký výběh, který možná už potřebuje jenom trošku si pohrát s malovátkem. Toho se nikdy nebojte. Dát půjdu tam, kde chceme naznačit nějakým způsobem, že se tam ty zvířata pohybujou, takže mi dáme půjdu sem a půjdu sem. Tady chodí určitě takhle k vodě. A tady slejzaj z těch kamenů, tady k tomu krmítku a škrabátku. Podívejte se, jak si dává fešanda tak a tudy sem. A naopak tam, kde ty zvířata nechodějí, tak tam se nebojme použít tu trávu. Vysokou, klidně tu trávu nízkou, tak, aby to ztratilo tu jednolitost, tak, myslím si, že teď je to mnohem lepší, doufám, že se nějak ještě stále ten terén, jo, drží v dobrých mezích, které ta a panda má ráda a tím bychom skončili v téhleté zoo. Já vám moc děkuji za pozornost a doufám, že se vám to líbilo, dejte mi vědět v komentáři, pokud jo. A doufám, že třeba jste si z toho i odnesli nějaký poznatek a vylepšíte tak i tu svoji zoo. Budu se těšit na další vaše příspěvky na mém Discordu. A pokud máte nějakou zoo, kterou byste chtěli ať už opravit, nebo třeba jenom abych ji prošel a ukázal, tak neváhejte se na mě obrátit, napište mi, budu moc rád. A mějte se moc hezky. U dalšího Planet Zoo se budu moc těšit. Čau, čau.